Tak jede to. Tak, návod tady je. Kdo neumí anglicky, tak si to musíte vyzkoušet, než to prodáte. Napřed je potřeba do každého cípu strčit ruku a zařídit, že se to tam pomalinku odlepí, protože pak by se to nedalo otevřít. Když jste všude zařídili, tak si každý hrot od sebe oddělíte, abyste věděli, že je uvolněný. Když je uvolněný, tak ho pomalu zavřete. A poslední věc, která se stane, že občas ty hroty ještě u sebe ležejí, tak je srovnáte, aby to nebylo takhle, ale takhle. Nahoře je pak šňůrka, která se zaváže. To mi nepovedlo na poprvý, tak na podruhý. Zaváže, udělá klenička a lemšit visí.